Takže se vlastně nacházíme u tutoriálu, jak vložit zvuk do Camtasia Studio. Jak jste viděli právě, dáte import media a dáte si tam jakoukoliv skladbu nebo něco, co jste si stáli. Jsem si dal Sleep Away. Teď to máte v Open Audio, což je tohle. A my ho přitáhneme do toho tracku, nebo timeline se to říká. Teď tady, když dojedeme na konec, tak si můžeme takhle zkrátit čas. Vidíte to tadyhle. Jo. To dáme třeba takhle. Tak. A podíváme se, co všechno můžete udělat v Camtasia Studio se zvukem. Třeba zvuk dáme třeba dolů, aby to bylo tišší, nebo nahoru, nebo naopak takový zesílenější, aby to bylo se kleslo dolů, jako postupně klesne dolů, nebo postupně se zvýší hlas. Teď to tadyhle máme na 100%, si to přehrajeme. Jo, snad slyšíte zvuk, jo. Tak, stopneme, dáme zase 0. A když budete dělat takové videa, budete si tam dát intro s písničkou a budete chtít, aby to bylo na začátku tiší a pak to postupně vlastně se zvýšil zvuk, tak to uděláme tímhletím. Tak. Uděláme třeba takhle. Jo. Tady to bude tiší, pak se to bude postupně zvyšovat. A tady to bude nejvíc slyšet. Takže pak takhle. A na konci to budeme nejspíš mít taky. Teď dáme fade out. Tak. Tu dáme na těch 98. Světlo mě tady takhle uřízlý. Tak, sem tady ještě zvýším. No. To přehráme. No. Tak. No. Co ještě tady můžeme dělat, tak všechno možný, že jo, samozřejmě se zvukem, co vás napadne. Jo, to je vlastně, když se budete nahrávat, budete chtít upravit zvuk, tak tady klikněte na Enable Volume Leveling, jo. A to my teď nebudeme dát, protože to je už vlastně písnička. Jo, tak já už nevím, co bych vám k tomu řekla, tak se mějte a čau. Do dalšího videa.